Na přelomu května a června 1940 vyvrcholila bitva o Francii epizodou současně tragickou i heroickou. S vypětím všech dostupných sil se britským a francouzským ozbrojeným silám, námořnictvu a z malé části dokonce rekvírovaným civilním lodím podařilo zachránit ze sevřeného francouzského přístavního města Dunkirk přes 300 tisíc vojáků. Kromě statečné a především Francouzi vedené obrany perimetru a nevídanému nasazení námořnictva s účinnou podporou letectva přispěl k úspěchu především nepřítel sám. 24. května byly postupující německé tanky zastaveny a obrana města se mohla konsolidovat, opevnit a připravit. Současně tím vznikl nečekaný časový prostor k organizaci evakuace pod krycím názvem Operace Dynamo. Kdo diskutovaný Haltbefehl vydal a proč?